Tak vás vítám u mého dalšího Let's Play z hry Street Racing Syndicate. Máme tu naše Subaru, který si uvažuji, jestli ho vezmem. A jo, vezmem. Na ten respekt se hodí. A na nějaký závody možná ještě. Jasně, já jsem vzít Nissana možná. Jak to, že se to nepočítalo? Ach, to, že jsi to nepočítal. Tak fajn, příště. A si kouknem na ty crew, Nemesis mám, VRS mám, FVF nemám ani nemůžu. Schválně, co mi chybí? Výkon. Jo, tady výkon. Jo. Jo. Street Revolution, ne. Desert, ne. Tam, ne. Takže zdá se, že dny Subaru jsou sečteny. Na, na. Vezmu to na pojedu dál po dálnici. To je dobře. Tady tak. Ne. Bezva. Super. Ten vypadá dost slabě. Půjdeme s ním do závodu. Tak jo. To dáme. Nebudeme muset
Možná mu se dá ani použít nitro. Jo, to bude snadný jako sfouknout prach z police. Super. Těch 1500 přijde na opravu. Vlastně počkat, možná budeme s ním ještě. Jo, jsem pro. Bezva, tohle to nás hodí docela blízko k garáži, jestli tohle pravíme. Protože si to zaslouží a přejdeme na Nissana. Mám rád tu zatáčku. Tak jo, snadný jak facka. Eddieho? Jo, zkusíme. No, ne, zkusíme. Uděláme.
Sakra. To musíme dohnat. Ale snad to dožene. Jo, už máme. Jo, super, tak ho máme. A tak fajn. Jedeme si. To byl podělaný Lexus. Tak jo. Jedeme si opravit naše auto, protože tohle si to zaslouží. Vyhrálo nám spoustu závodů. Těžký chvíle a můžeme prodat. Tak fajn. Ahoj Subaru. Ahoj Nissane. Jako 605 koní. Tak. Takže by tohle auto nebylo rychle, to říct nemůžu. Ne, nebudem se sázet. Zatím ne. Dobře jsem asi udělal. Teďka je to auto mnohem lepší. Těžko uvěřit, že to byly jenom ty gumy. A gumy jsou styčná plocha vozovkou, takže jsou poměrně důležitý. A vyjmete.
teď to je mnohem ovladatelnější. Hurá! Jeď, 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 jeď. Proč jsem si tam nenamontoval nitro? No, možná je ještě dožen, když pochybuju. Sakra, kdyby mi vyšel ten nájezd, tak jsem druhý. Sakra. Sakra, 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 sakra. Strkej do mě. Doufám, že se tohle bude počítat. Zatím vypadá, že se to počítá. Jo, počítá se to. To je na papíře výkonný, ale takhle to nevypadá. To Nissanem by mělo lehce smaznout. Ještě to tak, aby mě Mazda předjela. Dobře, že jsem se nevsadil. Teď to taky neudělám. Tahle trať vypadá snadně. Tady jsem se mohl sadit.
Tak ho předjeď. Sakra, máš 600 koní. Musíme to tady. No moc to nepomohlo. I když z dlouhodobého hlediska možná trochu jo. Co do mě strká? Strkat do něj nebudu, abych přišel tu rychlost, kterou mám. No tak ho proč ho nepřijedu? Sakra. Teď mám víc koní než on. Druhé v sérii. A chci být první. Takže si to opravíme a pojedu ještě jednou. A tentokrát se budu sázet. No, mám menší, mám méně koní. Sadím se ičím. Nebudu vás nutit se na to dívat, takže ahoj. Tak jo. No tak bezva. Zajel jsem to znova. A zase se nepovedlo. Zase, že čtyřkolky mají tyhle týře navrch. Ještě, že poldové nemají čtyřkolky. Zatraceně. 800 babe. Páni. Ach jo. Asi jsem dospěl. A to je. Asi jsem dospěl do bodu,
Začnu prohrávat. Tak jo, kouknem se, co můžeme udělat s tím zrychlením 4-6. Možná i když snížíme auto. Že se zrychlením to nic nedělá. To mi ještě zhorší výkon. Čtyři, pět. Máme si tam dra. Zhruba. Čtyři, šest. Čtyři, šest. Čtyři, šest. Musíme